Nedělá to pro prachy, že jo? Ne, to je normální. A můžu mu nějaký dát? Jo, prostě vůbec se s ním začíná bavit, protože se na tvé nalepí jak ten Norby, vole. Věř mi. Může tak, jo, vole. Utíkej. Ne, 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 neukazuj mi to. Ne, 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 utíkej. Jo. Utíkej. Pojď. Pojď. Ne, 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 nevytohuj ho vůbec. Dobře, má to tam. Tohle je hotové. To je tvoje favoritka, jo? Je. To je tvoje favoritka. Tak běž k tomu blíž. Běž k tomu blíž. Vůbec neříkej takovýhle věci. To je přes čáru, ty. Drž ho, prosím, vůbec se toho nekecej.
Jira.